Ulice Letohradská 24, my jsme tady svědky dopravní nehody, budeme provádět orientační dechovou zkoušku řidiče. Takže my tam viděli, jak se škrtl zrcátkem jiné auto, ale tady tomu řidiči skutečně upadlo zrcátko a ještě je tu jedno teda poškozené auto, trochu má urvaný nárazník. Nám vychází v ilustraci, že nemá řidičský průkaz. Můžeš nám na místo zavolat policii? Nesmíte přerušovat, musíte pořád slyšet tento. A musím dýchat? No, pak se to bere jako, že máte pozitivní, když ne. Musíte dýchat. Odmítáte dýchat. To nebere tak dobrá. No, tak jo. Tady vám chybí ten plast z toho zrcátka. To je blbost. Viděl jsi tam někdy na zemi plast. No, měl by tam být kus ten plast z toho zrcátka. Je tam? No. Jakhle. Napřímo. Já to vidíte, že to auto nečili. To vzal autem, že jo? Když to vzal zrcátkem, tak asi se to auto nevyšle dole. A kdyby to vzal autem, tak to máš. Já to nevím, já to nevím. Tady tohle? Jo, tohle. No je to prostě poškodí. No, tak vám s tím nic není, ale on s tím něco má, že jo?